Já si prakticky testování na tanečních akcích v České republice za stávající legislativy příliš představit nedokážu. Ty výhody, které z toho hypoteticky plynou, to znamená doplňování seznamu rizikových látek nebo látek s nějakým vysokým zdravotním rizikem, tak proto, aby byly validní, tak vždycky budou až ex post, takže ten zájem na veřejném zdraví v tom místě v konání té akce mi trochu uniká. A opačně dávání bezprostředních informací o obsahu různých látek, ať už jsou to účinné látky, nebo jsou to nějaké příměsi, na té akci si dost dobře nedokážu organizačně představit, zejména s ohledem na odpovědnost těch konkrétních osob. Těmi limity je to, čeho tím chceme docílit. Jestli to má být prostá kontaktní metoda s uživateli, upozorňování na rizika užívání v tomto kontextu, jestli to má být snižování rizik v zájmu veřejného zdraví, nebo jestli to má být analytická záležitost, že si budeme zvyšovat povědomost o tom, co se zneužívá právě v prostředí taneční scény. A to jsou otázky, na které jsem nedostal nikdy za 15 let zhruba, co se o tom bavíme v kontextu České republiky, žádné plnohodnotné odpovědi. Tak za největší rizika zneužívání drog v prostředí noční zábavy považuji vysokou variabilitu účinných látek v těch konkrétních substancích a různorodé motivace překupování těch substancí právě na těch vlastních akcích. Jedná se o změnu legislativy. Úplně obecně o změnu legislativy, která by do českého legislativního rámce přivedla oportunitu, nikoliv oficialitu, myslím tím zásadu oportunity. A to je něco, čím prostě český právní rámec neoplývá.